čtvrtým rokem se v Závadě scházejí místní na oblíbeném jarmarku. Na starosti to má místní sdružení Rozinky, které se ujmuli toho nejenom výzdoby, ale kde sehnali různé podnikatele, kteří zde můžou prodat, a další hlavní části je taky zabava. Lidé se přicházejí strávit chvíli s blízkými, ale také ulovit nějaké ty dárečky pod stromeček. Nechybí také nabídka různé vánoční výzdoby, která rozáří každou domácnost. Letos na trzích nám přišlo 10 prodejců, můžou si koupit od medu medovinu, svíčky, perníčky, máme tady baňky, ozdoby, jsou tady výrobky, které vyrobili děti v mateřské školce, jinak jsou tady ještě věci z patchworku, věci adventní věnce, z baňky. Letos můžou děti dokonce napsat dopis Ježíškovi, kde si napíšou svoje přání a snad jim je Ježíšek splní. Já píšu Ježíškovi a moc bych si přála lyže a lyžařské boty a tablet a ještě plyšáka Farbyho. Chtěla poslouchat plyšáka, flétnu, knížku a nějakou hru. Mozaiku, tablet, točící židly a gelanty. Já bych se prostě ještě chtěla telefon a kdo chce posedět na něčím dobrým, má také možnost, a to ochutnat z připravené nabídky. Občanské sdružení Rozinky je mladé v obci, ale je velice aktivní a činné. Vesměs to jsou maminky s tatínkama od mladých dětí, čili řekl bych, že ta úroveň je perfektní. No, letos přišlo strašně moc lidí, jde vidět, že si udělali čas, že jenom nestresujou, ale že si udělali i čas, přišli si dát punč, cukroví, posedět a nasat vánoční atmosféru. A určitě jim za to musím poděkovat, protože ten předvánoční adventní čas využít takhle je, myslím, správné. Ze Závady Markéta Aníková.